Vítejte v našem novém videu. Dnes se podíváme na to, jak aktivovat AI Windows Copilota a představíme vám, co všechno tento úžasný pomocník dokáže. Připravte se na cestu do světa umělé inteligence. Umělá inteligence Windows Copilot vám pomůže například napsat e-mail, shrnout informace, spouštět aplikace, či interagovat se systémem a mnoho dalšího. Komunikovat s Copilotem lze textem i hlasově. Umí také generovat obrázky, popisovat obrázky či pomáhat s textem ve Wordu či s prezentacemi. Microsoft postupně uživatelům bude aktivovat ikonu na hlavním panelu pro Copilota. Pokud ji ještě nemáte, můžete si aktivovat Copilota i hned pomocí tohoto příkazu v popisku videa. Pokud máte nejnovější aktualizace Windows 11, minimálně 22H2, je Copilot již ve vašem systému. My si pro snadné spuštění vytvoříme zástupce. Můžeme nastavit klávesovou zkratku pro spouštění. Děkujeme, že jste sledovali tento návod na aktivaci Windows Copilota. Doufáme, že vám to pomohlo a že se vám líbilo. Pokud máte další otázky nebo potřebujete další pomoc, neváhejte nám napsat do komentářů. Nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu pro další užitečné návody a tipy. Mějte se skvěle a uvidíme se příště.